Dnes jsem přidal do Minecraftu speciální nové elytry. Jedná se o elementární elytry. Kdo byste nevěděl, co jsou to elementy, tak ve zkratce například voda, oheň, země a tak dále. Jaký element máte nejraději? Pochlubte se dole v komentářích, dejte like, odběr se zvonečkem, ať už máme co nejdřív těch 100 000 odběratelů, sdělejte videjko a jdeme na to! Jmenuji se Lovice, jsem další videjka, dámy a pane, můžete vidět krásný černý šalkr za mnou. A jak už jste na začátku mohli poznat, tak se bude jednat o custom elytry, vlastně takový překlad z angličtiny, speciální elytry, vlastní elytry, elementární elytry. Máte se vážně na zatěšit, tady ten nápad jsem viděl zahraničí, takže vám hodím dolů do popisku odkaz na kanál týpečka. A jo, asi jdeme na tohle. Mám tady připravený šalkr, kde mám různé věci a co je k ním potřeba, plus nějaká speciální elytra, kterou se pojďme úplně naposledy, takže se máte na co těšit. Vytěžíme si to, máme tady nějaký seed a budeme to dělat tedy tak, že jeden achievement rovná se jedna elytra. Já už teda jeden achievement jsem si vybral tím, že jsem tam asi dal ty elytry, ale jo, budeme to počítat. OK, tak jakoby jednu elytru už máme, ale nejdřív splníme ten jeden achievement, když jste takhle viděl. Tam máme strom, takže si jdeme skopat strom a to asi bude první achievement, ne? Pokud se nepletu. Jinak dáme pro tento díl, dámy a pane, takový třeba, pojďme, 3000 lajků, já vím, že to obrovský hec, ale pojďme, dáte těch 3000 lajků, pokud to tak budou další šílené datapeky, takže určitě dej tam ten like, protože ještě nemáš stejně taky odběr, ať už máme co nejdřív těch 100 000 a merch na světě. Tak, let's go, vole, skopeme strom, už zbývá jenom trošku, nice. A ujáme si asi základní nástroje, bych to tak viděl, ne? Meč, krumpáč, sekera, ještě ujáme sekera, asi lopatu, tak ujáme lopatu, ujáme úplně celou výbavu. Tak jo, let's go, jdeme skopat stone a tím si dostaneme prvního achievementu. Lehce se bojím, že jsem se teď koukal do achievements. A mám tady jako málo achievementů, takže se celkem bojím a doufám, že to není pravda, to co tam píše. No, vidíme, dobrý, máme první achievement, takže vlastně máme první dvě elytry. Tak, uděláme si to meč, paráda, půjdeme to vybrat tamhle. A OK, bereme si teda první elytru, dámy a pánové. Hele, vezmeme si první jakou, tak třeba tuhle, glowstone elytru. Hodíme elytru, glowstone a máme speciální lightning elytru, to si děláte srandu. OK, dámy a pánové, zapomněl jsem si sem přidělat hlavní věc a to jsou fireworky, takže ty už tady máme. Můžete vidět, že máme jump boost 3, speed 3, resistance 3. Wow, OK, hele, bereme, jdeme se proletět, dámy a pánové. Dáme se jdeme proletět, tak pojď. Lightning elytra, wow, jak to dělá ty efekty. Máme tady rovnou i custom resource pack na to, který tomu dodává to pravý ořechový. Ty krásy, to je hustý. Počkej, já mám resistance, viď? To znamená, že přežiju i výbuch třeba těch TNTček. No dobrý, než to riskovat nebudu. Jdeme dolů, ona by mohla i svítit, ne? Nesvítí. Zdíláš se nám, to je škoda. Dobrý, ale vezmeme si TNTčka krásný. Škoda, že s nima není nějaký achievement, jo. Mám tady hrozně málo achievementů, co jsem si tak koukal. Tak, knížka Frostwalker, OK, to jde. Jaký tady máme další loot? O, zlatý jabko, to se určitě hodí. To se nám určitě hodí, dáme, pane. Nice, ale najdeme nějakou vesničku, budeme obchodovat s villagerama, to by taky mohlo být. A, fire protection, a ještě koně si můžeme i osedlat. Dokonce s těma kostma si můžeme, asi kdyby můžeme vyletět, s těma kostma si můžeme vlastně ochočit i pejsky, což je paráda. Wow, koukejte na ten design ale ty elytry, what? Vypadá hrozně divně jako na jednu stranu, ale hrozně divně. Co na to říkáte? Líbí se vám? Ty krásy, já fakt nevím, jestli se mi líbí. Tak pojď králičku. Ho, ho, what? Co to je? What? Co se to právě stalo? Já nemůžu s tou elytrou útočit. Tak to zkusíme ještě jednou. Tady vezmeme squida. Tuto chobotnici. Wow. To má být asi nějaká naše ničivá síla, viď? To vypadá hrozně hustě. Potřebujeme nějaký ovečky najít, to jo. Musíme se tady s tím naučit trošičku, jak si vycházet. What, teď mě to zabije. Já umřu. Já jsem normálně umřel. OK, tak jo, tak to jsem třeba nečekal tohleto. Takže normálně s tou elytrou nemůžu vůbec zabíjet, si myslím. OK, hej, já doufám, že se to nedespawne, jo. Začíná nám noc, což není vůbec dobrá zpráva, jo. Ale ty kráso, co se to stalo? Tak to jsem určitě nečekal, dámy a pánové. Normálně nás ten blesk zabil, se nám pomstil. Já doufám, že nám ten blesk nějakým neodpálil ty věci nebo něco. No, tak budu doufat, že ne, jo. Kde to všechno je? Tady nikde nic není okolo. A jde po nás pillager. Prostě tady nikde není. Nic, dámy a pánové. Oh, OK, no nic, dámy a pánové, druhá šance. Bohužel, mám takový pocit, že ani ta druhá šance nebude dobrá, jelikož nemám vůbec žádné věci. A jsem celkem high, protože tady po mně jde úplně všechno, hlavně ten pillager tady. Nice, beru a zdrhám. Dobrý, tak já se asi půjdu proletět trošičku. Kde mám tady? Tak, rychle pryč. Oh, nice, opuštěný portál, to se hodí. Pojď nějaký dobrý věci. Kde je ta čestka?
Ona tady není ta čestka, to si děláš srandu, nebo jako někde bude, ale já teď nevím, kde je. Budeme ji muset vykopat, ale nejdřív se potřebuji postarat o jídlo teda hlavně, no. Udělám si krumpáč zase. Dobrý, musíme se tady rychle natěžit. Aspoň nějaký to kamení a pak můžeme pokračovat. Ty ale je to hustý ta elytra, který furt ty, to ani nejsou jiskry, nebo to budou jiskry, ty ani nevím. Ale je to prostě hustý, kámo, jasně, nemůže tady být stone. Prostě tady nemůže být stone, tady musí být něco jiného než stone. Paráda, takže uděláme si nejdřív furnejsku, tam dáme vypíct naše masíčko, který jsme získali. Tak a teď si asi uděláme meč nejdřív a musíme natěžit další dřevo. To je normálně mě napadlo. Co kdybychom si příště třeba zkusili v nějakých dalších dílech datapack, kde by se dalo kraftit věci úplně z čehokoliv. Oh, nice! Mě to zase dal achievement. Oh, tak máme tím pádem další dvě elitry. Tak jaký vezmeme? Vezmeme si vodu a oheň. Ty budou hrozně skvělý, na ty se těším. Vodu a oheň si vybereme. Tak, můžeme to vytěžit. Kde je to jídlo? Jo, už jsem si to vzal. Aha, ty jo, já jsem jaký rychlý, jsem se ani neuvědomil. Tak a tady to jdeme trošičku skopat. To mě fakt jako zajímá, kde je tady ta čestka. Já chci tu čestku. Hele, čestka možná? Ne? Říkám, že tady fakt. Co? Já i když chytám damage, tak to tam dá blesk na to místo. Dobrý, takže se nesmím ani ublížit. Ho, ani gold block tady není, tak tady možná ani ta čestka nebude, ty jo. Když se ti takhle zamýšlím. O, tady je ten gold block, OK. Ten gold block můžeme využít, ale nejdřív musíme zazdít trošku tu lávu, protože reálně už nechci znova zažít takovýhle fail. To mi mohlo dojít trošičku dřív, no. Nevadí. Tak hold jsme bez toho. Kvůli mý hlouposti jsme bez gold bloku. Ty jo, musí všude být ta čestka. Hele, tady kámen nějaký. What? Stronghold? To není stronghold, ale asi jsme našli tu čestku. Nice! Tady to je právě jako stronghold hrozný. Nice, máme obsidian, paráda. Pak tady máme fire charge. A máme další achievement. Paráda. OK. Mám radost, mám velkou radost, že máme ještě další elitru. Jdeme na další elitry. Dámy a pánové, přesouváme se na fire charge elitry. Takže, poprosím místo. Hop, hop. OK, fire elitra. Vypadá hrozně hustě. Ale to je hrozně. Tak schválně, jo, co to má za funkce? Vezmeme si ten půst. No vlastně ještě máme půstaku, ale tak vrátíme to. Co to udělá, když hitnu třeba nějaký zvíře? Nechci zabít koníky, no tak. Je tady nějaký zvíře? O, oh, nice, lepičky. Můžu zabít. To je hustý. Ale spálilo mi to maso, tak to asi zrovna tak hustý není. Ono mi to jenom pálí moje maso, tak ta elitra není vůbec dobrá. Sice jako máme jump boost resistance, fire resistance, ale my z toho nemáme vůbec žádný maso. Ono totiž uhoří. Dobrý, zkusíme ještě naposledy, já se nechám uhasit. Tak a hnedka dáme ten oheň pryč. Oh nice, aspoň jedno pečený maso. OK, ale tady ta elitra by možná, že i šla. Ta nevypadá se tak špatně. Jako, musíte se s ní naučit manipulovat, ale šla by. Co se stane, když vletím dole vlastně nic, viď? A když šlápnu na ten magma blok. Tak taky nic. Normálně jsem lava man. Normálně jsem spojený s lávou, dámy a pánové. Jako dává to smysl, ale je to hrozně hustý. A ty křídla vypadají hrozně skvěle. Tak ty vypadají hrozně kruto přísně. Já jsem si musel udělat až fotku. Jdeme na další a tím jsou tady vodní. Tak pojď, ale vodní elitra. Házíme. OK, máme vodní elitru. Tak jo, to mě zajímá, jo. Schválně, půjdeme do vody. Pak půjdeme do lávy. A pak začneme fajtit zase. Tak voda. Můžu prostě být jasně podvodní mužík, můžu být, OK. Co se stane, když budu chtít zaútočit na někoho? Potřebujeme si něco najít. Nějaký ovce třeba nejlíp. Tady jsou koně, prasata, ale ovce tady nikde nejsou. Ale jsou tu. Tak schválně, jo. O, co se s ní stalo? Ona se mě rozplynula. Co se to děje? Tak to je hodně divný. OK, prase normálně šlo. Kráva? Ta taky. Tak co se stalo s tou ovcí? A s prasetem taky? What? Hele, schválně, s creeperem se to udělá. What? Kde to jsem? Proč můžu ničit? Co to? OK, já můžu ničit jedním hitem. Aha, tak to je sakra hustý. Co se to děje? Já můžu ničit ale jenom hlínu, nic jinýho. A praskl mi i meč, sakra. To je hodně divný datapack, sakra divný, co to je, sakra. To je hustý, já jsem se vždycky bál být pod vodou. A najednou jako můžu. To je hrozně skvělý. Tak jo, ale můžeme se přesunout krásně dál. A tím tady máme grás. Normálně budeme mít grás elitru, dámy a pánové. Earth elitra. Vezmu si to celý sebou. Budeme zjistit, v čem spočívá tady ta zemní elitra. Tak sám, jump boost, slowness máme, dobrá. Co se tady, že do někoho praštím? Bude to jako v Lego Ninjago, že prostě úplně někam... Ne, asi ne. Vidíte to? Ona je hrozně skvělá. Hustý, OK. A my můžeme udělat nějaký ten. Nějaký třeba zemětřesení, nebo něco takovýho. Protože jsem viděl, že když jsme praštili do země, tak to udělalo nějaký takový menší rámus. Ne, tak do země ne. Wow, ho, když to mě někdo střelí, tak se nemůžu hejbat.
Tak to je celkem špatný, ty jo. Já tady jako přemýšlím, jestli to třeba nemá nějaký hluboký význam, že jako když praští to do země, tak je oslabená nebo něco takového, jo. Tak co na to říkáte, dámy a pánové, tady na tu Earth Elytru? S vámi ohodnete vaše, ohodnete tyto elytry dole v komentářích. Ono je hrozně ústavně, se hrozně líbí ta Earth Elytra. Ale nemá teda moc dobrý ty vlastnosti. Což ještě na někoho za... What? Ono to úplně podkopalo, vidíte to. Zkusíme ještě na pavouka třeba tady. Ajaj. Tak tady ta elytra není vůbec dobrá. Oh, nice, mám další achievement mimochodem. Paráda, tak tady tu elytru, tyjo, no, ne, tu vůbec, tu vůbec. To je jako fakt ne. Paráda, jdeme teda na další elytru. Tím máme tady tu Feather elytru, což mě jako fakt zajímá, to musí být asi nějaký nějaká lehká elytra, viď? Uka, co to bude? Air elytra, jo, máme Speed 6 a Jump Boost 7, předpokládám. Máme prostě a jednoduše lehkou elytru. No jo, tím se lítá jedna paráda, co když tím jako majznem, třeba tu ovci tady. Ho, ona se prostě začne znášet. OK, zkusíme to. Já nevím, jestli se mi to chce zrovna zkoušet. Zkusíme to, tak jo, let's go. Co se stane? A, normálně můžeme uhořet. Ne, vlastně ne, ona se to vznáší nahoru. Hej, ale počkej, ty si se krásně, že mě vznášíš, ale já uhořím. Já uhořím. My jsme dostali nějaký achievement, já to musím odpojit. Já se normálně musel odpojit. Ne, máme půl srdíčka. Ty krása, nevím, jestli to dáme vůbec. To asi nedáme. Ho! Oh! My jsme to fakt dali s půlkou srdíčka. Tak to mi nikdo nikdy neuvěří tohleto. OK, ještě máme maso. Ty kráso. A dostali jsme, jaké jsme to dostali? Achievement. Já to nezjistím, ale byl to nějaký speciální. Škoda, nevadí, hele, nevadí. Snad to nějak nebude vadit. Dobrá, hele, odnese nás to nahoru směrem, protože nás to vlastně zachrání. Jdeme na další. Další. Tady máme tady tu White. To mě zajímá, co teda se s ní stane. White die. Light elytra, tak tady to je lehká elytra, tam to byla vzdušná. Wow, OK. Tak pojďme si to porovnat. Tady ta elytra vypadá hrozně obyčejně, mezi tím, co tady ta. Normálně mi to připomíná takový to ve Spider-Manovi, jak měl. No dobře, tak takhle už ne, ale předtím mi to připomínalo ve Spider-Manovi, jak měl Doktor Octopus. No je úplně přesně mi to připomínalo, teď on už zas tak ne. Co máš ty za funkce, pojď. Takže taky máš speedku, mám strenčku dvojku, OK. Stane se něco, když se budu chytit utopit, třeba, že mi to nadnese. Hele, tady by ještě teda, mám takový návrh na úpravu, tady by nás to mohlo vzníst úplně nahoru. Jelikož vlastně ta elytra, když má být lehká, tak by nás to mohlo vyníst nahoru. Ale asi ne. Oh, vůbec nic. Ještě k tomu by to dalo blindness a glowing by to dalo, když jsem se topil. Dobrý, ale tak tady to přeskočíme, jdeme dál. Rovnou si dáme ještě tady tu jednu. A pak si dáme ještě bonus, protože mám pocit, že jsme to splnili všechno, ne? Doufám, že jo. Doufám, že se nás tady neobilhal. Tak. Jump Boost 3, Speed 6, Resistance 6, wow, OK. Tak si můžeme chvíličku i proletět, ne, si myslím. Ale vůbec nic nevidím přesto. Máme Dark Elytra, temná elytra, dámy a pánové. Nejde vůbec nic vidět s ní. Tady to mi asi připomíná z Harryho Pottera. Takový ty, tyjo, já už ani nevím, jak se mi říkalo. Moskomor, nebo něco takovýho? Něco na tady ten styl asi. Oh, nice, našli jsme další to. Další chrám není možný, ale vůbec nic přesto nevidím. Mě zajímá, v čem je jako ta Dark síla, jako jsme hodně rychlí, jo. To bez pochyb. A já se bojím, abych tady nesletěl přímo na ty TNTčka. Že je to hodně možný, jo, ale budu doufat, že ne. Knížka Lure, asi nepotřebujem. O, diamanty! Máme další achievement, paráda, paráda. Tak pojď, letíme ven, doufám, že mě to nějak nezabije. Ty, ale taky to je právě hrozně hustě ta elytra, ale mega hustě. Ale prostě ke každému mobovi, ať jako jakkoliv přijdu, tak prostě zmizne. Dobrý, ale tak jo, jdeme teda na další, dámy a pánové, a poslední, vlastně předposlední, a pak je tady obrovský bonus. A tím je Ice Elytra. Tak jo, hele, jdeme do toho, házíme před sebe a máme to, Ice Elytra. Absolution máme na 36 sekund, není z toho, speed asi taky, jo, speed asi máme a jump boost máme, dobrá, OK. Hele, zmrazím tady třeba někoho, zmrazím tě, když to je přijdu, nezmrazím tě, a když do tebe hitnu, tak tě taky nezmrazím, tak co to dělá, sakra? Možná na vodě, když půjdu na vodu, uká. Ne, tak v čem je ta elytra kvá jiná? V čem je jiná oproti ostatním elytrám? Tady se asi nic nestane, tak koukám. Ne, vůbec nic to nedělá. Fajně, jo, poletíme trošičku dál. Takový divný bojom. Oh, už vím, v čem to spočívá. Už asi vím, v čem to spočívá. Nice, máme jídlo. A pojď, udělá to znova. A znova už to neudělá. Počkej, možná když přistanu. Když přistanu. No fakt, že jo, asi když přistanu jenom. Tak já si myslím, že tady to je ta nejslabší elytra, jako jo. Ale vypadá kruto přísně. Sice je nejslabší, ale vypadá hrozně kruto přísně. Ale i tak je slabá. Dámy a pánové, tady ta speciální elytra vůbec nespočívá v tomhle. To prosím, můžete zahodit. Ta spočívá v tom, že já si tam hodím ostatní věci. Tak tam mám full inventář. A přesouváme se na poslední geniální elytru, která se jmenuje něco na styl všechny elementy v sobě. Hodíte to všechno do sebe. Hop, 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 hop. A máte obrovskou elemental elytru. Normálně všechny pohádky o tom, jak spějí všechny ty elementy a takhle, tak normálně to máte jako tu pohádku tuhle. Máte tady úplně všechny vlastnosti, které jste měli. What? What?
What? Co se to děje? Co se to sakra děje? Tak to máte dokonce něco navrch, koukám. Normálně se bojím lítat teď. Oh, ty kráso. Tak tady ta elytra je ničitelná. Normálně tady ta elytra ničí všechno okolo sebe. Oh, to má to úplně jako neskutečnou rychlost. Kámo, tak to je drsná elytra. Nevím, co na to mám jak říct, než wow. Já přemýšlím, jestli s ní vůbec můžu umřít, tyjo. Víte co, teď už tráme úplně mimo hru. Locate Stronghold. Zajímá mě to, prostě mě to zajímá. A nechci teďkon zase tady obkecávat a hledat to tady další hodinu, no a jdem to zkusit. Ty krása, ale vůbec nic přesto nejde vidět, jako je to pěkně nepraktický. Jdeme tam, let's go, to mě fakt zajímá. OK. Ještě se tam umě trefit k tomu. Ty kráso, ty kokos, to si děláte srandu, tak to je hodně drsný. Nemám slov k tomuhle, wow, OK. Můžu teda umřít nebo ne? On se to hrozně špatně ovládá, ale fakt mega špatně. A pojď, jdeme na draka, let's go na draka, pojď. Já jsem ho zabil na jednu ránu. Dámy a pánové, já jsem draka zabil na jednu ránu. Enderman taky zabil na jednu ránu, já jsem fakt nesmrtelnej. Minecraftový bůh jste, pokud máte tady tu elitru. No je, nic vás nemůže porazit, reálně vůbec nic. Tak to je hustý, hele, jdem zkusit rozbombardovat tohle. A jdem to odbouchnout. Já jsem i neviditelný. Já jsem asi už mrtvej. Já jsem mrtvej. A úplně mě zase neviditelnilo. Tak to jo, no. Já mám invisibility. Takhle to vypadá, dámy a pánové, nejmocnější elytra ve hře. A OK, to by bylo pro dnešírko úplně všem. Děkuji, že jste video sledovali. Mějte se krásně, odebírejte, lajkujte, sdílejte. Za mnou můžete vidět creepera, který to vlastně celý řídí. A my letíme neuvěřitelnou rychlostí. Ale fakt neuvěřitelnou, můžete to vidět na XYZ. Loučím se tímto s vámi. Mějte se hezky a zatím čau!